váže. Horizont po pravu, pravá pět do ve stopě, pravá osm tyč. 120 zarovnej na horizont, 7 vlevá 2 a 80 k lesu, horizont levá 5 kat. Levá 5 stopa, 100, brzda kouže, pacha pravá 9, výjezd tyč. Váže horizont 7, jeď, 100 po pravu přes horizont, levá 6 tyč, až horizont 7, 40, brzda odboč, levá 8, tyč do úzkého. Pravá 7, až horizont, a levá 6, kat kope. 30 brzdy pravá, 8, 7, až horizont 7. Váže, levá 3, až horizont 7, jeď. Horizont 7, jeď a 40, bacha brzdy, pravá 9, kat moc. Levá 4, až horizont i hned. Brzda, brzda, levá 9, tyč odboč. Váže, horizont 7, jeď, doleva 1, 130. A brzda, brzda, retarder. Pravá 8, levá 8, pravá 8. Váže, pravá 7, tyč, uvidíme, co tady bude. Jo, je to tady. 70, horizont, pravá 5, přes horizont. Dopra brzdy, levá 7, tyč. 70, dolů. 90, horizont, nahoře, jeď. Váže, horizont, 7, jeď. A levá 4, asi kat. 70, pro brzdy levou 2 a brzda, brzda, pravá 9, hned, levá 9, tak mu výjezd je úzký. Pravá 2, 70, horizont 7, jeď, váže horizont 7, jeď, doleva 5. A horizont 7, jeď, 100, popravu, levá 6, 6, svodidlo. 250. Brzda, brzda, retarder zleva, pravá 9, levá 9. Pravá 9. Váže, pravá 2. Stop. Je most a levá 5. I hned brzda, brzda popravu. Levá 9, odboč 7. Pacha, je tam beton a bordel. Pravá 9, 7, obrovník. Levá 8, tyč zpět na hlavní. Pacha, dobrý. 180. Brzda, brzda po levu, retarder zleva. Pravá 9, levá 9, pravá 9. Přes horizont levá 4, zůstaň. Pravá 7, krátká. I hned brzda, brzda, levá 8, zůstaň. Do pravá 10, na gumu. A rovně je pravá 6. Jo, levá 8. Váže. Pravá 6, 6, vypust. Levá 1, konec obce. 200, popravuje levá 4. 80. Horizont probrzdí levá 6. Do polevu pravá 5. Váže probrzdí pravá 7, tyč 7. Váže. Most a popravu je levá 7, tyč 7. I hned pacha, levá 8, tyč přes horizont. Pravá 8, tyč 8. Je tady bordel. Ano, vidím. 70. Levá 7. Tyč, tyč, 8, zůstaň. Pravá 7, tyč, 7, vypust. Pravá 6, 6, zůstaň. Dolevá 7. Pravá 4 a levá 2, zůstaň. Probrzdí po levu, pravá 6, bordel. I hned levá 8, krátká. A pravá 9, za gumu je úzká. Bordel. Váže pravá 4 a brzda, brzda po levu, odboč, pravá 7, tyč, i hned brzdí šoto, levá 10 za gumu. Pravá 7, tyč, 5, 20. Pro brzdí po levu, pravou 6, vypust, propadne, pacha, pravá 8, tyč, 8. Levá 8, tyč, 8. 100 po levu. Pravá 7, konec, zůstaň. A je vyklopená, levá 8, pacha, obrovníky. Pravá 7, můstek 7. Stop, brzda, brzda, popravu, odboče, zagumuje, levá 9. Váže. Pravá 4.
40 levá, 6 s synem, 40 horizont synem, jeď stop, polevu provrstí přes horizont, pravá 7, pácha! Váže horizont synem, do úzkého synem je pravá 8, obrovník, 7 až na panel, a šo to, bacha, bacha. Pravá 7 krátka a levá 7 je roleta. Padesát. Levá 7, 7 až podkev. Jo, to dáš, to dáš. Váže horizont 7, jeď! Horizont levá 2, paráda. 100 levá 5. 70, brzda, brzda, klouže, odboč levá 9 za gumu. Výjezd je úzký. Váže levá 2. A levá 4, 4. 60. Kope. A pravá 5 váže. Pravá 5, 100. Brzda, brzda, horizont a 20 brzdí. Odboč do pravá 9. Váže. Horizont 7, 1, váže horizont krány. Dobře, horizont levá 5. A pravá 6. 40. Horizont probrzdí levá 7 krátka a propadne. 130 na rovný a kope, brzda, brzda, levá 9. Je tam plot, ano. 60. Pravá 5, asi kat do. Levá 6 krátka, 50, brzda, brzda, kloužeňka, pravá 7, je přes horizont. Ano, přes horizont, pravá 6, stopa i hned. Levá 6 vyklopená, 6, 7, asi kat. Pravá 2, levá 4, probrzdí, zůstaň, i hned, bacha, pravá 9, na co to? Jo, 100 horizont je pravá 3, do probrzdí levá 6, kal to moc. A pravá 4, a brzda, brzda, klouže pravá 9, bude klouzat. 110. Jo, brzda, pravá 8 krátká, do brány. 120. Levá 4 kat, váže. Levá 5. Dolevá 6 krátká až horizont. A prsi levá 7 kat. Váže horizont 7, Miguel. Váže horizont 7, taky jeď. Váže horizont po pravou levé 3,80. Horizont pravá 2 a prsi horizont pravá 9. Dobrý. Levá 9. Horizont s cenem, brána úzká, 40 probrzdí, levá 8 až horizont. 30, brzda, brzda za gumu, je levá 9 na šoto a pravá 6, 6, šoto, 40. A je za strom levá 7, kterou probrzdíš do brzda, brzda, klouže, pravá 9 za gumu. 100. Pravá 6. Levá 5. A levá 6 krátká, 70, kope. Do levá 7 krátká. 40, horizont probrzdí. Před horizont, bacha, levá 7, tyč krátká. Bacha, stop. Probrzdí levá 7, přes horizont je cíl. 50, levá 6. Hop, super. Nádhera.